Dobrý den, já jsem Pavel, ale všichni mi říkají Palko. A chtěl bych vám povědět jeden příběh ze života. Když jsem byl malý kluk, šli jsme s tátou a s mámou na procházku do parku. A tam na lavičce ležel nějaký starší pán. Asi spal, ale já jsem se zeptal maminky, jako co tam ten pán dělá, že jo. A maminka říká, no, asi má opičku. Tak to bylo velice zajímavé a já jsem se chtěl podívat blíž, protože já jsem ještě živou opičku neviděl. Já jsem viděl jenom opičku v televizi. A to není ono. Ale maminka mě nepustila. Tak mi to bylo docela líto. Ale pak jsem se zeptal ještě jednou, že já bych chtěl taky opičku nějakou. My jsme měli doma různá zvířátka, že jo, pejsky jsme měli, kočičky, ale opičku jsme neměli. No a rodiče se na mě tak divně koukli a řekli, no, víš, ten pán má tu opičku z alkoholu. A mně potom došlo, že aha, tak opička nemusí být jenom za peníze, že jo, opička může být i z alkoholu. I když jsem nevěděl teda vůbec, co to ten alkohol je. Až jednou, to už jsem byl starší, to už jsem také uměl číst, jsem našel doma v takové skřínce tam krásnou lahev a na ní bylo napsané malými písmenky 40% alkoholu, že jo. Tak jsem si říkal, aha, díky tomu alkoholu můžu mít tu opičku, že jo. Tak jsem to otevřel, jsem se napil, no bylo to teda hnusný, ale co bych neudělal pro tu opičku. Ovšem pak se se mnou to nějak všechno zhouplo, bylo mi najednou tak nějak špatně a ani už pak si nepamatuju, co se vlastně stalo, jenom jsem se probudil doma v postýlce a maminka mi měřila teplotu, tak to mi potom došlo, že takhle teda jako tu opičku nezískám, když jste nemocnej, tak nesmíte ten alkohol pít, že jo, protože pak vám nebude ani dobře a nebude ani opička. No a pak jsem teda na to všechno zapomněl, už jsem to nějak neskoušel a už jsem byl zase zdravý, ale léta běžela a měl jsem různá zvířátka, pejsky, kočičky, želvu jsem měl, i vši jsem měl. A potom jednou takhle doma koukám, a to už jsem byl velký, na našeho Punťu a on s těma smutnýma očima na mě taky kouká a mě napadlo, že jsem zapomněl na ten svůj sen, na tu opičku. Tak jsem měl z toho dokonce až takovou depku. Tak jsem šel do obchodu, že najdu nějaký takový alkohol, kde bude zase, ze kterého můžu mít tu opičku a tam bylo v tom regálu nějaké pití od nějakého Martina I. Tam bylo na té etiketě bylo napsané Martin I. Tak jsem si to koupil, přinesl jsem doma, napil jsem se, bylo to docela dobrý, jo. Vypil jsem celou tu lahev, ale opička nikde. Tak to bylo teda jako docela smutný. Pak jsem to zkoušel ještě několikrát, různé dávkování jsem si dával toho alkoholu od toho Martina I a nic, nepomohlo to. Opička žádná. Tak pak si říkám, asi potřebuje to něco silnějšího. Tak jsem tam šel zase do toho obchodu a tam byla taková zase zelená lahev a na ní nějaký pán, co na nás myslí, nějaký myslívec, jo. Tak jsem si koupil tohleto, zase jsem to vyzkoušel, ale nic. Kde nic, tu nic, žádná opička. Nic se neobjevilo. Tak jsem se trošku trápil a jsem se zeptal kamaráda, jako z čeho je teda jako opička, že jo. A on mi říká, že to musím víc nasávat. Tak mi teda došlo, že to asi špatně konzumuju, že jo. Tak jsem si zase koupil toho myslívce a koupil jsem si brčka a jsem to nasával. I nosem jsem to nasával, teda to neskoušejte, je to velice nepříjemné. Ovšem ani toto nepomohlo. Tak si říkám, no Pavle, ty seš asi nějaký vadnej nebo co. Tak
vůbec jsem netušil, co mám dělat. A potom jeden kamarád řekl, že měl obrovskou opičku, když to míchal. A já si říkám, aha, tak to musíš prostě míchat. Tak jsem si zase šel do toho obchodu, tam jsem si koupil takovou hezkou velkou lahev, to byl alkohol z nějaké whisky. Oni to tam měli špatně na té etiketě s dvojitým V, ale bylo to z nějaké whisky. Potom jsem si koupil ještě nějaké pivo, jsem si koupil pod takové hezké červené víno, rubínové, to bylo moc hezké víno. A pak jsem si koupil ještě takový vaječný nápoj, ten byl i chutnej, i výživnej, tam byly asi nějaké bílkoviny. No a přišel jsem domů, všechno jsem to nalil do mixéru a míchal jsem a míchal a byla z toho nakonec taková míchanice. Teda nebylo to dobrý, ale co neuděláte pro tu opičku, že jo? Tak jsem to nějak trošku popil, opička žádná. Opravdu nic. Žádná opička nikde. Tak si říkám, no, co s tím? Když už jsem tolik peněz za to zaplatil, tak to vypiju, ne? Jako nevyleju to do záchoda nebo někde do výlevky. Tak jsem to všechno vypil a najednou, co se nestalo, se objevily mi v kuchyni rybičky. Takové barevné byly, takové neonové barvy to mělo. Nádherné. Pluly těm prostorem, že jo. A byly takové jako počítačem vygenerované. Velmi zvláštní to bylo. A vždycky tak připluli ke mně. A jak jsem si ji chtěl dotknout, tak zmizely. Jako kdyby si dělali srandu ze mě nebo co. Že jo. Bylo to sice zábavné, no ale já nechtěl rybičky. Že jo. Já chtěl opičku. Tak pak si říkám, no, nedá se nic dělat, musíš prostě zajít k odborníkům, těm, co umí, jak to s těmi vlastně alkoholy funguje, jak to chodí, ať se zeptáš a oni ti teda jakože poradí. Tak jsem zjistil, že v Bohnicích je taková specializovaná poradna, tak jsem tam jel, nádherný. Tam fakt jako hezká architektura, velký park, spousta těch pavilonů tam bylo teda a spousta těch odborníků na ty alkoholy taky, že jo. No, tak jsem si tam jako vyřídil teda pobyt a zůstal jsem tam na několik měsíců, ať se to teda jako všechno naučím, ať se to dozvím. A bylo to tehdy jako zadarmo, takže super. Bylo to super. A tam jsem potkal spoustu kluků, i holky tam byly a mnoho z nich měli právě takové jakože, mnoho z nich tam bylo právě s těmi zvířátky. Tam byli s myšema, tam byli lidi, s krysama tam byli lidi. Někdo tam měl i kočky, jako viděl, někdo zase pejsky. A strašně moc lidí tam bylo s hmyzem. To bylo zvláštní. Pavouci, komáři, mouchy. A jeden tam byl dokonce se žížali. Jako měl doma údajně 1000 žížal. Tak já jsem řekl, jak jsem to měl s těma rybičkama, že jo. A oni mi řekli, že jsem měl halušky. No, já jsem teda jako žádný halušky tehdy neměl. Ani brinzové, ani strapačky jsem neměl. Tak. Ale byl jsem jako ticho, protože nebudu se s nima tam nějak jako domlouvat na něčem, co nemá smysl, že jo, jako. A bylo to mimo téma ty opičky, tak jako proč. No a tak jsme se tam prostě scházeli na takových těch terapiích, že jo. Ty byly takové zajímavé, tam jsme se dozvěděli spoustu nových věcí. No a ono to bylo totiž to tak zajímavé, že někteří ty kluci tam chodili i častěji, jo? Jako někdo tam byl už 2krát, 3krát, 5krát, tam byl taky jeden človíček, ten byl takový zábavný, že jo. No ale jelikož jsem se nic nedozvěděl ohledně té opičky, tak jsem si řekl, no, tak já tam už nebudu. Už jsem se toho naposlouchal dost, toho všeho, co tam prostě povídali všichni, tak jsem si řekl, že odtud odejdu. No a tak jsem teda neměl ani opičku, ani žádné jako znalosti, tak jsem si nakonec koupil vstupenku do zoo včera
a půjdu se tam podívat, jestli tam není nějaká opuštěná opička, že by si ji koupil jako za peníze. No. Tak já vám děkuju.